No, tak vypadá vytahaný řemínek. Ale vyhledávání funguje. Ku podivu. Pauza taky nefunguje. Rádio? No prosím. Ano, je to tak. To není zkušenost pouze z norská statistiky. Těžbě a úpravě růst. Závidím naší země. Poklad, dáci vozidla vám tím se vyplatíme. Přeji vám ničím nerušený poslech. Krátký vlny. Střední vlny. A doufám, že se paní Janě z Chebu bude aspoň trošku líbit. No jo. Jednomu také nemůžete dát. Svědky se bojí to, co jsem se vás také chtěl zeptat, a to tak činím. Dlouhý vlny. Pane Vysoké, tam se svoje nikdy kvíli. No, v poledne tam to moc chytit nejde. Sešli mi anděla z pásy. Sežer si tu mou kost. Už mě nějak nebaví hasit georgijskou posedlost. Z večera v zapadlejích dvorcích, ta, kterou nechci znát, rozdává dvojitou porci každému, kdo má hlad.